V září zahřejí vaše srdce známé příběhy i oblíbení hrdinové. To je vtip. Zpomalte, jo? Dobrodružství i láska kvetou i ve vyprahlé savaně. Mně se v přítomnosti každé dámy zatmí mozek, nebo co? John Travolta se protančí k srdci Olivie Newton-John. Teďka vím, že si mě vážíš. Lindu Kozlovský ochrání před nástrahami Bushy Paul Hogan. Připravena, dámo? Do tajemného cizince se zakouká Jennifer Lopez. Tak mi řekni na rovinu, kdo jsi. A Queen Latifah prozradí nejlepší recept na dobrou náladu. Budeme vařit. Na podzim budeme s vámi na Max.